Hello there, tady je Hercel z Americe.cz a vítejte u dnešního videa. Dnes, jak se podle intra mohli poznat, se vracíme k sérii techniky druhé světové války, neboli War Thunder Top Gear. A máme tu teda první epizodu War Thunder Top Gearu. Hurá, na tohle jsem se těšil strašně dlouho. A dámy a pánové, začneme hnedka tím těžším. Doslova tím nejtěžším v celé hře. Panzerkampf 8 Maus. Nejtěžší tank, co byl kdy vytvořen. Dva prototypy. Jeden jezdil, zapadl do bahna, zničil se a druhý posádka zapálila, aby nepadl do rukou Sovětu. Tahle ta věc byla stavěna proti IS-2 a IS-3. Je to nesmrtelný kolos tady ve War Thunderu, když je teda ve správném batratingu. Když se s tímhle dostaneme do 9.0, je to absolutní hrůza. Proto já si tady kvůli videu udělám takhle sestavu, odeberu Ostwind, odeberu Pumu a odeberu Bizon. A jak jsem říkal, a první teda War Thunder epizodu dáme tady krychličce, která nikdy nemluví. Takže pozemní arkádové bitvy, protože na reálky s tímhle seru, v reálkách to jezdí 6 km za hodinu, v arkádách to jezdí 22. A let's go. 180 tun, ráže 128 a 75 plus 7,7 mm kulomet. Pancéřování trupu 250, 150, 190. Pancéřování věže 225, 200, 150. Největší problém tohoto tanku, městské mapy, rychlé tanky, kamarádi, který vás nesnášej, protože jej máte mouse, máte něco jiného, než máte oni. A hlavně útok z boku. Proto jsem si rozhodl arkádové bitvy z důvodu, že vidím nepřítele. My vyrážíme do boje, směr pod A. Pevek 1, Mardr. Vypadá to, že šnečí bozy nás mají rádi a hodilo nás do správného batteriningu. Dokonce jsme v malinko menším. Což je boží, je to půl kilometru na Ačko, což je fajn. Co ty Číňané? Momentálně používám náboje Panzergranaten 32-43, které mají 252 mm penetrace na plocho, 194 na 30 a 89 na 60. Zde můžete se podívat sami na pancíř. Váha náboje je krásných 26 kg a do heatu, neboli do malého kanonu jsou to 4 kg. Takže jako nabiješ mauzu, který tento tank má dokonce dva, samozřejmě pro každý kanon jeden, tak mauz na to, že to je taková bestie, má krásných 21 sekund reload na velký kanon a 4 sekundy na malý. Palpal malého kanonu. Vidíte? Celku rychlý reload. Velkým střílet nebudu, šetříme náboje. Mám jich sice 55, ale blížíme se k bodu A, kde je nepřítel. Nepřítel značně vyhrává zatím, jelikož byli rychlejší na bodě B a C. My se přesuneme jak na mnou zmiňované Ačko. Je to 160 metrů, jsme na mapě Švédsko, takže Ačko je továrna, a je tam těžák a je to IS-3. Jo, je to IS-3, tank, proti kterému jsem byl stavěn. A IS-3 tam už nám kupuje. A je pešák, neprodal. Musíme jeho počkat. A nemá závěr, výborně. Marker totiž použil své mocné rakety. IS-3 má velmi rychlou zpátečku, takže ta krásně ujede. Něco z levé strany asi je. Marder opravuje, pravděpodobně opravit dorazí IS-3, protože já dneska dojedu. Máme tady šotka izraelskýho. Hlad neprodražení do zelené zóny, excellent. Šotek je retard a nevnímá s ním, má sabotik. Tak, teďka nám nic neudělá, já si počkám, než si přebiju.
Je to Centurion, takže ho střelujeme sem a to exploduje. Já jsem udělal blbost, že jsem střelil věžu. Ale kušuj. Mardr to schytal, výborně od IS-3. A Girls of Pershing, ten by IS-3 mohl dát. Řeknu kravinu, ale já ho snažím flanknout. Ano, Maus je velmi rychlý tank. Máme poškozený pás na žlutým bodě, což je v pohodě. IS-3 očividně zdrhla ze zóny. Mají letadla, což je A10, OK. IS-3 zdrhla ze zóny, něco mě raketa na automat. Na tohle mrchu bacha. No. Bum. Ono to má strašnou penetraci, tahle pitlovina. Nehodí, máme backupy. Zkusíme druhý spawn. Výborně, obsadili jsme Ačko. Tohle je, bohužel říkám, celku jasná prohra. Zatím, protože náš tým očividně nedokáže zaútočit na Bčko, i když ho v podstatě obklíčen. Raketa na automat nás docela zabíjí na tom Ačku. Dobrý je po něm. Dostal raketou, výborně. Zasloužil si s čím chci. Takže, co bychom dál řekli o Mausu? Je to nádherný stroj, který můžete získat 1. nebo 10. listopadu, kdy jsou vždycky narozeniny War Thunderu, každý rok. Očividně jsou to narozeniny. A Maus, pokud máte odemknutý 5. týr u Němců, můžete úplně nádherně vyzkoumat. Za mě je to skvělý tank na, ne na vydělávání nebo na expení, je to skvělý tank na hraní. Máme tu problém, Vickers a IS-4. A Tiger Porsche. Krásný zásah do čelíčka, exploze ve věži. Vrpí po nás čínský VZ-ko. Vidím masivní radlici. Panebože, to je Starship. Přišli se obalí dělo. Fuck, tamhle Vickers. A to bude smrt pro náš Maus. Yep. Dobrá. Pojďme si říct něco k historii. Maus, jak jsem ji říkal, byl dělaný proti sovětskému těžkému tanku IS-3/IS-4. Byl vyráběn mezi rokem 44 a 45. Byl dělán, jak si nečekaně, v Německu a v Československu. V závodech Škoda. Přesně řečeno, v Mladé Boleslavi byly na to udělány části převodovky. Jelikož Boleslav v téhle době byla stále pod prostě nadvládou nacistického Německa. Ale vemem si to jednou, když ve zkratce. Panzerkampfwagen 8 Maus, český tank 8 Misch, neboli Schützengriff Sonderkraftfahrzeug 205, byl německý supertěžký tank, který se ovšem nikdy nebyl nasazen v boji. Maus, nejtěžší konstruovaný tank vůbec, návrhy tohoto tanku předány Adolfu Hitlerovi a Ferdinandu Porschemu v roku 1942. Vzápětí byly schváleny, práce na výrobě byly velice usilované a rychlé. První prototyp byl vyroben pouze podvozek v roce 1943 pod názvem Mamut. Později byl však přejmenován na Mauschen, neboli Myška, a poté v roce 1944 na Maus. Tank byl 11 metrů dlouhý, 3,76 metrů vysoký a 4,6 metrů vysoký. A vážil neskutečných 188,9 tuny. Pro srovnání, nejpoužívanější ruský tank T-34 vážil 30 tun. Maus byl vyzbrojen kanonem 128 mm Panzerwagen KVK L-44-55, který stejný používá tank jak Tiger. A koaxiálním kanonem ráže 75 mm, kulometem ráže 7,62 a odpalovačem kouřových granátů. Zde můžete vidět. Maus měl po posádku 5 až 6 mužů. Myslím, že ve War Thunderu jich má 6.
Pancíř tanku se pohyboval mezi 60 a 240 mm. Ke konci války bylo vyrobeno 8 tanků. Zhotové byly pouze 2 prototypy. Zbytek byly věže. Plánovalo se 200 kusy. Když se podíváme ve War Thunderu, tak dáme si tady pancéřování. Tak. Na čeličku máme krásných, efektivních 233. Nejlíp mouse střílet sem jak je kulomet, anebo na druhou stranu. Tam je munice do 75. Trup je efektivních 320. Sice má 200, ale díky úhlu 35 stupňů je to 300. Z boku je to problém, z boku je to pouze pouhých 180 mm, takže střílejte sem, pokud mouse potkáte, a nebo sem. Tady je palivová nádrž, tady je motor a převodovka. Převodovka se nachází tady vzadu, vypadá jako penis, doslova obrovský penis, má tento tank. Takže jak vidíte, palivová nádrž, chladič, tím zazřete motor, zastavíte tank, samozřejmě ničte děla, ničte munici, ničte pásy. Pásy zničí i kulometráže 7,62. To je největší problém tohoto tanku, to, že vás zastaví. Dobrá, tím pádem bych ukončil tuto epizodu, první epizodu Top Gearu, a v komentářích můžete hlasovat, jaký tank v německých tankách může mít až do tanku Tiger 2 Henschel a nebo Leopard 1, který využijeme v testovacím boji, nebo něco z prémiových strojů, není problém, máme samozřejmě testy, takže není problém. Zasověty můžu až k tanku T-54, ale za mě bych teda asi příští epizodu udělal nejsilnější tank druhé světové války, a to je T-34-85, nebo klasicky americký M4 a 1 Sherman. Ne, tohle je 28. Tady, Sherman, klasický Sherman. Takže jo. A já děkuju, že jste sledovali, a my se uvidíme u další produkce. Čau a samozřejmě nezapomeňte pozdravit našeho vůdce a slíbit slávu německé říši. Čau. Viděli jste video od Dámehru.cz. Pro podporu videa stiskněte tlačítko odběru či tlačítko lajku. Nezapomeňte nás sledovat na sociálních sítích jako Instagram, Facebook, TikTok a mnoho dalších. Všechny dostupné informace najdete v popisku videa. Stejně jako odkaz na náš Discord server, kde se scházíme, hrajeme hry a společně streamujeme. Děkuji, že jste dokoukali video až do konce. Budeme rádi za podporu naší produkce. Děkuji.